Vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video ze série reakce na neuvěřitelné momenty Brawl Stars tady v novém prostředí. Já doufám, že se vám to prostředí líbí. Ono není totiž tak úplně nový, jo. Tady točím věžně. To bylo hustý, že jo. Chtěl bych vám strašně moc poděkovat za podporu v předešlých dílech, protože to, co pod těmahle videama děláte, je prostě naprosto neskutečný. Pokud se vám tady bude líbit tohle video, pokud se vám líbí to pozadí, který teďka za mnou vidíte, tak běžte dolů pod video a běžte mi tak kopnout like, můžete mi přihlásit odběr, pokud ještě nemáte přihlášený. A jdeme se podívat na dnešní video. Z toho videa jsem viděl prvních 16 vteřin, takže budu těch prvních 16 vteřin dělat hodně překvapenýho človíčka, jakože wow. Páni, co to je za momenty? A pak už pojedu nejvíc poctivě s váma, protože to uvidím poprvé ve svém krásném životě. Ale ještě než tohle video úplně spustím, tady je pro vás jeden velice speciální announcement. Šílenou rychlostí se k vám, dámy a pánové, blíží limitovaná edice merče, která bude dostupná pouze na jeden týden. Takže se na to koukejte připravit, protože to bude hodně velký. Budou to trička, ještě vám neukážu, jak budou vypadat, to se totiž dozvíte až v příštím videu. A pokud nás nezastaví jedna nejmenovaná věc jménem koronavirus, stejně tak jako zbytek celé české ekonomiky a vlastně celé světové ekonomiky, tak by bylo moc fajn, kdyby se tady ten limitovaný merch spustil příští týden. Na ten týden, na těch 7 dnů. Ale jak říkám, ještě to není 100%, ten limitovaný merch ale už určitě bude, je totiž připravený. Teď se jenom prostě čeká na to jeho spuštění, protože ty okolnosti jsou tady teďka docela nepříznivé. Já ale zapínám video, dávám čas na 0-0 a jdu se na to s vámi podívat. Páni, je tady Dynamic? Wow, cože? On hodil bombu a zničil tam, udělal tam místo. To byl hodně silný cringe. Yeah. A máme tady Crowa, který se tady respawnul. Ten Dynamic si teda zalezl svojí star powerkou, díky který mohl skočit do té díry, kterou si vytvořil tou jeho super abilitkou. A teďka střílí na Crowa, který na něj. Já chtěl říct nemůže. Tohle už jsem totiž neviděl. Už jsme na. Počkat, jsme na 14 vteřinách. Tohle bych měl ještě vidět, ale nevybavil si to. Crow za ním teda skočil svojí super abilitkou. Teďka se tam fajtí. Ten Dynamic vyskočil, tohle už jsem viděl, že neviděl při sambou. A ten Crow je tam uvězněný a prostě umře na zónu. Dneska tady máme teda video od Pumby, kaz na tohle video máte samozřejmě dole v popisku. V druhém klipu tady máme dva Daryly. Mám pocit, že tady ten klip už jsme snad i viděli v nějaký reakci, je to možný? Máme tady teda tým s tím, že tady ten Bow to teďka musí z nějakého důvodu vyhrát. Musí. On to vyhraje na zónu, asi že jo? Jasně, vyhrál to na zónu. Máme tady další showdown, další klip. Teďka tady máme robota, který skočil přes tu skákací destičku. Prostě skočil. To je asi všechno, to má být to super, no. Rosa teďka běží ke dvou čestkám. Ničí je naraz. Okej. Okay. A ne, nemůže se brát reálně ani jeden. A přijel Leon a vyžere jí to, ale úplně všechno. Pojď. Jeden. Druhej a Rosa je v hajzlu na druhé straně. Neviditelný čtyřkový Leon versus Brock. Umřel, tak ten Jean právě zachránil tomu Leonovi život, ale úplně. Máme tady Piper, která právě sesnajpla nějakýho hráče, vůbec jsem nevěděl, který to byl, nestihl jsem to vůbec zaregistrovat. Druhá Piper tady vzala energy drink a chystá se skočit na tu první Piper, nebo ji respektive zabít. Oni se teďka ale vyměnili, ta první Piper skočila za zeď a ta druhá zůstala v zóně, kde taky umřela, protože ta první Piper zabila. Mega. Máme tady Crowa s tímhle super skinem, teď se tam na ně vrhli úplně všichni tanci. To si vrátíme. Takže tady máme Crowa, Bulla, Shelly a Daryla. To jsou reálně všichni, to jsou nejtěžší tanci ve hře. A on to prostě vyhrál, protože se dobře vyhnul, zároveň se mu povedlo vystřelit. A Crow, který se dostal do téhle těžké situace mezi tyhle tři tanky, z toho prostě úplně v pohodě vyváznul a šel dál. Jo a nutno podotknout, sebral taky všechny jejich power cuby. Sedmičková Piper, Bibina, která bere energy drink. Bibina tam teďka snajpla 3-4 hráče. Protože měla v sobě ten energy drink, měla několikanásobnou damage, tak se snipla úplně všechny a pak jenom prostě procházela a sbírala ty power cuby, které po nich zůstaly. To je mega hustý. Je tady Bibina, která se schovává před Piperou. Neschovává se úplně chytře, mi přijde. Jako to říkám, dostala hroznou bídu. Tak tohle vyšlo mega dobře. Brawl Ball, nahrávají se tady míč, tady Nita, děje se tady strašně moc věcí, které ani nedokážu popsat. Medvěd tady od Nity právě zachránil úplně celý tým od gólu. Ale jako fakt úplně na tom stál a mlátil to svojí packou. Tyková super abilitka, která je super silná, jde na Jeana a Jean kvůli tomu dal vlastňáka. Protože ho odstřelila ta super abilitka. Tak to je mega. Šikanovaný Dynamic, klasika. Ale on naskakuje nad meteoritama, ty meteority ho podletujou. Co to je za slovo, podletujou? Podlítávaj. To je fakt neskutečně, máme tady Piper, Barleyho
Prima, který teďka útočí na Barlow, tam jsem si byl jistý, že byl mrtvej. Pak je tady ale Daryl, který hodil neskutečnou superabilitku. Wow, takových momentů už tady bylo víc samozřejmě, jo, protože tohle se děje. Ale myslím si, že Brawl Stars se tyhle místa snaží opravovat nebo minimálně znemožnit Darylovi tyhle pohyby. Teďka tady dobře dostal přes zadek. Čtyřková Shelly versus Mini, který se absolutně nechtěli spustit. Shelly byla nejspíš na dietě a její váha nestačila k tomu, aby se spustili ty Mini. I don't know. Primo, který dostal dostal přes... On tu vídu dostal přece jenom, ale tu kouli prostě nadletěl předtím. A teďka, yes, ten Leon zničil svůj tým. Nechtěl, ale zničil ho, úplně ho rozdrtil. Kvůli Star Power se Crow měla Penny nastavenou. Tady se Crowové navzájem vyvraždili, to se taky děje běžně, to není nic extra. Nita versus Bibi, no pojďte holky. No pojďte, hodí ho do zóny. Ne? Jak to ta Nita teďka může vyhrát? Ona swingne dvakrát špatně, jo. Pamatujete si, když jsem hrál třeba proti Petráčkovi za Bibinou a hrozně jsem nadával, protože mě Petráček třeba porážel, protože prostě moje Bibina promachovala, prostě vždycky promáchla. A to se dělo prostě, nevím, jestli se to děje ještě dneska, skválně mi napište do komentářů, jestli už to Supercell opravil, ale co si já pamatuju, tak tohle to bylo naprosto běžný, že jste se prostě s tou Bibinou nedokázali trefit do oponenta, který stál hned vedle vás. 7 versus 7, Cole versus Primo. Ten Cole by samozřejmě neměl mít šanci, tady se ale vyvraždili navzájem, stejný případ. To byly dobrý Angry Birds. Dobře, lagla tureta totálně mimo. A máme tady další showdown, vypadá to na showdown showdownu. Primo tady se 100 HPčkama zabil úplně celý tým, sám na sebe. Wow. Dynamike versus Shelina, ten Dynamike tady pojede tref se kámo. Tref se, máš na hit, yes. Dobrý, a trefíš ještě někoho? Klip pokračuje, tak teď ještě někoho pořádně zabij. Nic. Dobrý, zabil si Leona. Teď čapni ten energy drink. Jsem myslel, že máš skákací star power, nemáš. Zabij ještě Bula. Teď zabij Broka. Teď zabiješ Pem, na hit taky. Všechno na hit. A teďka ještě toho Rika, prosím, zabij ho. Prosím. Kámo. On je tady ještě Crow, aha. Tak toho Crowa musí zabít taky, ale. Neskutečný. Neskutečný. Borec prostě chodil tou mapou a jenom sbíral killy, jeden za druhým. Nepočítal jsem to, nevím, jestli se mu samotnému povedlo vyvraždit úplně celou mapu, ale co si já pamatuju, tak můj rekord v jednom showdownu, co se killů týče, je tak 6, maximálně 7, ale to nevím, jestli bych nekecal. Ale to, co tady dokázal ten týpek, to bylo taky úplně neskutečný. Wow. Schovaný Frank, který tady teďka superabilitkou zabil Dynamika, o Mortise se postarala dole Shelly. Teďka teda jdou k enemy bráně, měly by to být úplně v pohodě. Tara to zachránila z enemy týmu. Hodila tam na ně superabilitku, ten Primo tam furt čeká, on chce tu nahrávku, on ji chce, všechny frýznul, otočil se a dal góla, perfektní. Ještě se točil, aby mu teammate nahráli, aby věděli, že je prostě ready. Tak ta Piper, z toho metru prostě jak sundala tu další Piper, myslím, že tam byla enemy Piper. Bibina, Crow, devítkový Crow tady na modrý barvě. Sebere ty 4 power cuby, což znamená, že jich má teďka 13. Je ještě pořád pod pojezdem enemy Crowa. Teď do něj jde i Leon, jemu zbývá 670 HPček. Neskutečně to dodžuje teďka. Všechny tři hráče. Skočil pryč, zachránil si tím život. Zabil enemy Crowa, vypadá to, že díky meteoritu zabije i tu Bibinu, nezabil. Se 40 HPčkama přežívá. Zabij enemy Leona. A už se začíná, ne, nezačal se healovat. Teďka, kdyby ho trefil ten Brock, tak by umřel, ale on to všechno přežil. Shadow boy. A vyhrál to. Dynamike sbírá míč, nahrává Shellyně z jeho týmu, Shelly na superabilitku střílí míč, netrefila bránu. Bude tady nahrávka? Nebude. Triple kill od Dynamika jeho superabilitkou. Ještě kdyby dal toho góla, tak to bude nejvíc čistý, ale on asi ani superabilitka nebude stačit. Nestihli se spawnout, takže dal i toho góla. Vyvraždil celý tým a během pár vteřin ještě dal góla. Kdyby zajistil týmu to vítězství, tak by to bylo úplně nejvíc dobrý. Jean versus Bo. Jean přitáhne Boa, určitě, přitáhne ho do svý vlastní mini, tomu ale neublížil, tak ho zabil prostě sám. Piper uskakuje, Dynamikeho superabilice, vyhnula se i jeho klasickému útoku. Střílí do něj, co jí síly stačí, utíká do zóny, nabil se jí z nějakého důvodu superabilitka, takže se zachránila, vyskočila ze zóny, spawnul se jí tam její teammate, což byl, nepoznal jsem, Rico a ten vyhrál tenhle ten meč. Wow, hodně dobrý. Tenhle ten skin na Mikeovi se jen tak nevidí, on je hrozně drahej. A byl jako jeden z prvních ve hře.
a už od začátku byl hrozně drahý, hustý. Mike střílí super abilitku, postará se o tohohle z toho Ricka, zabil sám celý tým, který měl 11 power cubů. Plně bez problémů. Máme tady Ricka se super abilitkou, který dělal asi AFK hráče, zabil Krova, který vedle něj chilloval, pak tady má 14-kový tým, jelikož si pořád nabíjí super abilitku, tak zabil i ten tým a dostal se až do showdownu. Hodně dobrý, instantně se mu to nabíjelo, protože prostě pořád trefoval hráčů, že by se z toho jeden po. Máme tady Jesse, nasadila turetu na 13-kovýho prima, Leon tady přišel Jesse na pomoc a máme tady teďka 5-kovýho bou a 14-kovýho prima, který jdou proti 6-kový Jesse. 6-ková Jesse se jmenuje Paul, pojď. Bou si vzal energy drink. Tohle, v tuhle chvíli já by ta Jesse, tak už to vzdávám. Vzdávám to. Jenže, Jesse mě přišel k Jesse, se spawnul její teammate. Tady jsem to nestěl komentovat, takže jsem se to vrátil. K tý, Jesse se spawnul její teammate Leon. Primos enemy teamu odskočil a ten brolej tam byl předtím z toho enemy teamu, mezi ním umřel, takže to vyhráli. Crow super abilitkou přeskočil všechny a dal góla. Tak je krásný, neumím hrát Brawl Ball a chtěl bych ho mět hrát. Každopádně tohle z toho bylo z tohohle z toho videa všechno. Byly tady úplně skvělý playe, byly tady strašně chytrý playe. To byly prostě takový ty playe, o kterých si řeknete, tak tady ten týpek to zahrál úplně 250 IQ. Mě tohle z toho video strašně moc bavilo a doufám, že bavilo i vás. Pokud jo, tak by byl hrozně moc rád, kdybyste mi to projevili v podobě lajku nebo třeba odběru, pokud ještě nemáte. Buďte připravený na limitovanou edici merče. Já doufám, že se podaří. Pokud sám ale líbí už můj současný merč a ještě ho nemáte doma, tak vám můžu jedině doporučit ho koupit. Najdete ho dole v popisku nebo tady někde nahoře na kartě. Dejte mi vědět do komentářů, co si myslíte o tohle novém pozadí. Já doufám, že se vám líbí. Stejně tak jako doufám, že se vám líbilo tohle video. Ode mě to teda všechno. Těším se na vás u dalšího videa. Mějte se krásně a nazdar.